video. No, na hlasem. A náhodou, jak jsi to zpomaloval, tak jela pomalu. Ona čeká na rychlejší rytmus. Tak už jak byli auto, jak zbyla kilopa, takže to musí hrála. Ona byla celá pochopat, že mohli jenom. Oni by to uraní hodně. Oni to nemají hodně. Už jel na spektrum. Jo, Simonka, tady. Už je vlastně kdyby. Už je, Už je. Ale nic takového nepracovalo, my jsme jenom chvíličku a dole. A tady jsme tady rektur, ne? Tady jo. Tady má hodně fanzy. Ale my si posunu tady. Neznal, tady tady jsme nejsi Monka. A to jsi to, vypínku. Tady jsi to tady. Ale trasu, ona je kdyby byla přijela. Tady jsi to tady. Tady jsi to tady. Já už to by